Adolf Hitler a jeho nejbližší spolupracovníci se rozhodli, že nadešel čas schovat se pod zem. Výmluvný pohled na poslední dny tyrana řekl, že Němci si ho v podstatě nezaslouží, že si nezaslouží svou vlast a že ho zklamali. V britském dokumentu Bunker, poslední dny Adolfa Hitlera. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.